Na konci minulé epizody se Lilia pokusila vyvolat ducha Harua, ale očividně se to trošku zvrtlo, protože tady máme tátu. Tátu Martina Evanse, tátu od Lily a Rosalyn. Lilia říká, si to fakt ty, tati? A on říká, já jsem šel za tvým hlasem, z ničeho nic jsem ho slyšel. A pak bum, z ničeho nic se objevím tady. A Lilia říká, jsi v pořádku? Co ty a co máma? Jste opět v pořádku? A Martin si říká, neboj, o nás určitě starost neměj. Ale co se děje? Víš, tati, já mám takový pocit, že Rosalyn je v obrovském nebezpečí, jenom si to sama neuvědomuje. A pokud náhodou byste chtěli toto rozšíření vyhrát, mrkejte na první díl této série, kde se dozvíte, jak se zúčastnit soutěže o toto rozšíření. A já jen v rychlosti připomenu, pokud se vám tento díl bude líbit, hoďte dolů like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru. Pokud se mě rozhodnete podpořit, můžete tak udělat skrze můj kód Adam Main. Společně s EA mě teď můžeš zcela zdarma podpořit při nákupu jakéhokoliv přídavku do The Sims 4. V EA aplikaci v košíku vlož do pole promokódu Adam Main, psáno dohromady, a klikni na apply. Nebude ti to stát nic navíc a část částky půjde na další rozvoj a podporu mé tvorby. Moc si toho vážím a za každou podporu děkuji. A pozor, až do 19. srpna 2024 můžete uplatnit slevy až 50% na dodatky do The Sims 4. Máme tady kolekce, máme tady rozšíření a máme tady i herní balíčky. Tak pokud vám něco ve sbírce chybí, což jste si třeba dlouho přáli, teď je ten nejlepší čas si právě takový dodatek pořídit. A ano, můj kód můžete použít i při slevách. Kód Adam Main. Dohromady. Jo, tak v nebezpečí, říká táta. Já na ní dohlédnu, aby se jí nic nestalo. Důležité je, abyste obě dvě byly šťastné. A dívej na to, v ten moment tady ona má kolem sebe ty hvězdičky, on říká, to se mi všechno jenom zdá, tady tohle, to je nějaký šílený sen pro boha. Martin se ještě ptá, a co, holky, jste šťastné? A Liliana to napovídá, neboj tati, budeme. A ukazuje fotky Rosalyn, ukazuje fotky sebe. A zdá se, že Martin už pomalu maličku mizí. A Lilia ještě říká, že si neodešel pryč kvůli mně. A Martin odpovídá, rozhodně ne, proč by si to myslela? Když si prostě smrťák pro mě přijde, tak si pro mě přijde. A ani ty to nezměníš. Pro Liliu tohle byl rozhodně zážitek, na který ještě ona velice dlouho nezapomene. My se nicméně vracíme zpátky tady do naší rodiny, kde se Rosalyn budí a na Valentína, den lásky, jí tady Patrick připravil tiramisu. On je teda sice fanoušek zdravého jídla, nicméně tak si řekl, protože chtěl být štědrý, je to jeho vlastnost, že prostě na Valentína připraví něco, co Rosalyn chutná. A ona přichází, říká, mňámka, no tiramisu, to by si fakt dala, načež tam přidáš hromadu cukru do toho. To jako už na Patrickovi jako už neřeší, prostě, že samozřejmě to nechutná tak, jak on to připravil, to on zase takový přímo jako není, ale jako z radostí si to jde prostě dát. A Patrick se ptá Rosalyn a říká, hele, nechtěla bys aspoň dneska někde vyrazit ven, je sobota, práci nemáme, je naprosto běžný den, jo, nic speciálního, ale jako kdybys chtěla, Rosalyn říká, no, nemám asi nic jiného na práci, tak asi proč ne. Nicméně stále tady má bublající hněv, pocit zahořklosti kvůli někomu blízkosti, semínka Rosalyn stále vnitřně cítí trochu zuřivosti z ještě nezapomenutých křivd. A Petr tady po snídaní uklízí a jenom Rosalyn si říká, prčíš to, já pro něho vůbec nic nemám, tyho, na Valentína. Protože prostě v tom šíleném zmatku tak běží tady dolů a jde koupit květinu, nějaký dárky, nějakou kytici, prostě strašně rychle něco kupuje. Petrik nicméně, ten je tak trochu jakože tím, že není technofob, nenozděl prostě tady od Rosalyn, ona víte, že ona je vlastně technofobička, takže se to jde koupit osobně, kde to máme, jo, tady technofobička. Petrik ví, že se to může koupit jednoduše přes telefon, máme to tady a máme tady koupit romantické zboží a můžeme tady koupit vlastně úplně, máme dokonce i plno úžasných navíc věcí, kromě třeba kytice zářivých růží, což podle mě by jí mohli koupit mohlo, a tak můžeme koupit i hroznový nektár a
nějaké jahody v čokoládě možná? Who knows? Máte báječnou osobnost, Miku Petrik, a to přesně u šéf kuchařů potřebujeme, proto bychom vám chtěli nabídnout kulinářskou kariéru u nás. No tak to asi jako, že úplně ne. On sice jako říká, no tak jako mi se tiramisu dneska podařilo, ale jako, že by bylo tak zase úžasný, to nevím, no. Rosalyn a Petrik tady spolu vyrážejí na rande a jsou tady v tomto muzeu, které se zde nachází, v Sierra Enamorada. A vypadá nějak takhle, jen tak pro zajímavost. A my se můžeme jít podívat, tady jsou právě nové interakce, o kterých jsem třeba vůbec nevěděl. Že vlastně my, když klikneme tady třeba na nějaké to umění, jo, tady máme nějaké obrazy a tak podobně, tak můžeme vybrat prohlížecí umělecká díla se Simíkem Petrik. Takže nejdřív Petrik prostě vzal Rosalyn sem v podstatě do muzea. Musím říct, že se jí to jako opravdu líbí, protože je to takové prostě něco, co ona obvykle nedělá. Ono to bylo jako přání dokonce, podívejte se na to, což jsem jako vůbec netušil ani, jo. Takže to budu vždy prohlížet ty různá díla. A naštěstí, díky bohu, tím, že něco dělají v podstatě a jenom nesedí na místě, tak se můžou běžně bavit o běžných nezávazných věcech. Mám tady nezávazně konverzovat dvakrát. Takže prostě poznáme ho, jo, tak podobně prostě můžeme se bavit u toho samozřejmě, což je super, lidi se na to koukají. A můžeme, ona může třeba sdílet ducha tady tohle svátku, že Valentina říká, tyjo, já jsem na Valentína jako nikdy nic špatného nikdy nezažila, jo? Nicméně to pořád nic nemění na tom, že Petrik cítí obrovskou nespokojenost. Já si nevíte, tak já jenom připomenu, že Petrik je nespokojený proto, protože samozřejmě viděl svou přítelkyni Rosalyn, jak flirtuje s někým jiným, navíc chodí ven za klukama a tak podobně, takže on je tady v tomhle tom, protože má své hranice nastaveny tak, že prostě žárlí, že proto je nespokojený, proto se mi tam ta hláška v podstatě jako nějakým způsobem objevila. Probírat milování v knihách, já mám pocit, že to má být v knihovně, a ne v knihách, ale dobře, v knihách. Hele, tam přichází šéfka od... Jo, očividně to nějak moc dobře nenapadlo. Takže se začali bavit nějak o milování a já si prostě myslím, že Rosalyn navrhla, že by prostě mohli zajít tady někde na tomto místě, někde do rohu, někde na nějaké tajné místečko schované, třeba do nějaké údržbářské místnosti, teda tady už je taky někde je. A prostě si tam trošičku užít. Načež Petr prostě pověděl, hele, já nejsem jako ty a tví kamarádi, jo. A v tenhle moment začala nespokojenost cítit i Rosalyn. O můj bože, to začíná být úplně šílené. OK, já si myslím, že tady už to dál jako nebudem prodlužovat a měli bychom se radši přemístit někde na nějaké jídlo, jo. Že máme tady mluvit o jídle, což tam samozřejmě dáme. Mluvit o chutném jídle, ale co bychom si zašli někde radši dneska na jídlo, jo? A jsme na tomhle tom fakt úžasném pozemku, kde je bistro v 70. letech. A jinak už je úplně úžasný bug. Údajně, Rosie se nachází tady, ale já ho nevidím. takže dáme třeba, já nevím co, omrknout, jo. Tak jako kde jsi? No údajně tady někde je a údajně tady sedí. Už ji tady máme. No a zatímco oni čekají na to jídlo a očividně se nějak o ničem extra moc dvakrát nebaví, tak já si myslím, že to je ten pravý čas, kdyby on jí mohl dát ten krásný prstínek, který pro ní koupil. Dárek pro Rosalyn. Jsem zvědavý, co na to řekne, jo. Očividně se jí teda líbil a hned si ho dala na sebe. Dokonce. A ona říká, tyjo, jak víš, já pro tebe taky něco takového mám a můžu mu vlastně dát tady tohleto. A mám pocit, že to je náramek, takže to pravděpodobně vymění tady tenhleten. A nemá to na druhé ruce, hustý. No a nakonec tady samozřejmě máme ty nádherné růže, že ano. Wow, ale ty jsou fakt nádherné. A je pravda, že tady tyhle ty možná trochu jednodušší gesta pomohly v podstatě ke zlepšení toho vztahu mezi těmi dvěma. I se na to jídlo strašně moc těší a on z toho jídla absolutně nadšený není. Kvalita mizerná, no. Tak jako jsme v bistru, let's be honest. Wow, podívejte se, já jsem to absolutně nestihl, ale tady aktuálně těhotná Katie se líbala s Warnem Pricem? What? To jsou nějaké novinky, které vůbec nevíme. A oni ba dva dojedli, teď jako Petrik si prdnul a ona si grkla. No vy jste fakt dvojka, jako. Rosalyn se vrací ze záchodu a společně s ní se právě vrací i Mark, který se tam byl také odskočit a říká ahoj, ahoj Rosalyn,
Wow, musím říct, že máš teda nádherný prsten. A Mark pokračuje a ukazuje jí na telefonu a říká, dívej se, co jsem teďkom sehnal, úplně úžasné. Že myslíš, že by ses opět se mnou mohla někdy setkat? A to úplně sleduje Patrick a říká, počkat, on co ožral, nebo říká, setkat? Rozhodně odpovídá, jasně, někdy se o tom můžeme pobavit, ale já jsem dneska na rande, víš? A Mark říká, jasně, jasně, samozřejmě, já vás nebudu rušit. No a protože už je večer, a tak tihleti dva se rozhodli, že půjdou ven se dívat na hvězdy. A jako musím říct, že to je opravdu krásné, protože tím, co v Severném rádi mělo celý den pršet, tak tady bylo úplně nádherně a vypadá to, že jim to rande prostě tak jakože nějak vyšlo, i když vlastně vůbec nevyšlo, máme to tady hrozné rande. To bylo docela náročné rande a to je ještě mírně řečeno, možná se bude Semínka rozhodně cítit lépe, když si o tom s někým promluví. A automaticky se tady vrátila ten dotaz na tu sebereflexi a já si myslím, že ona je teďka trochu opilá, taková trošičku, že prostě jo, chce ty své pocity teďko s někým, někomu říci a vyjádřit je. No a v momentě, kdy Rosalind vlastně žádá tady od Patrika nějakou tu validaci, ne sebereflexi, moje chyba, tak on říká, já bych strašně rád, ale nebudu ti lhát. Kdo byl tam ten Simi, který za tebou přišel a začal ti něco ukazovat na telefonu, lichotil ti a potom snad říkal, jestli se znovu můžete sejít? A Rosalind začne opravdu už sprostě nadávat a říká, proč by tě to mělo zajímat, když ti říkám, že to není žádné vážné ohrožení? Siminka Rosalind už má dost toho, jak je na ní Simík Patrick zlý a proto uvažuje o rozchodu. Prostě mě tu jen nech klidu utápět se ve mně za hořkosti, některé věci se prostě nedají jen tak snadno zapomenout nebo je prominout, jasné? Mám pocit, že tohle spíš říká Patrick Rosalind, tady tohleto. A Rosalind říká, Mark je skvělý člověk, se kterým jsem se viděla jednou jedinkrát v životě. Byli jsme v tom motelu, který tam je si vydali na Moráda. Načiž Patrick zastavuje a říká, počkat, takže byste byli spolu v bordelu, mi chceš říct. Ještě mi říká, že on mě tě pozval. A Rosalind říká, jo, pozval mě. A co si myslíš, že se asi jako stalo? A Mark říká, víš co, já to nechci vědět, co se tam mezi váma stalo. Já si to jenom představuju a je mi si představ naprosto zle, je mi hnusně. Víš co, naprosto se mi hnusíš, říká Patrick. Siminka Rosalind už má dost toho, jak není Patrick zlý a pokud to stane ještě jednou, tak se s ním rozejde. Že Rosalind na něj bude přímo řvát a říká, víš co, jestli ty máš takové mínění o mně, tak co kdybychom spolu prostě, já nevím, nebyli. Siminka Rosalind už má dost toho, jak je na ní Simík Patrick zlý a proto se rozhodla o rozchod. Simík Patrick a Siminka Rosalind už nejsou partneři. Romantická spokojenost proto už nebude sledována. Rosalind se právě odešla s Simíkem Patrick. Simík Patrick odešel z rande poté, co byl terčem příliš mnoha zlých interakcí a neplechy od Siminky Rosalindu. Hele, ale svátek den lásky byl úspěšný. Tak aspoň že tak. Dvojí srdce bolo ukončení milého romantického vztahu. Když přijdete o milostného partnera, který je zároveň vaším kamarádem, jde prakticky o ten nejhorší pocit. Simík Patrick teď cítí obě tyto ztráty. Rosalind se ráno budí po tom opravdu nepěkném a nevydařeném dni lásky. Máte smůlu prostě, já neřeknu, že to byl vydařený Valentín, když hra si to myslí. Splnili jsme veškeré věci, které jsme splnit měli. Nicméně to nic nemění na tom, že v podstatě se spolu Patrick a Rosalind rozešli. Ona se chce k němu i tak chovat přátelsky, dívejte se na to, asi to chce nějakým způsobem vyřešit. Zároveň se dívám, že tady má v podstatě další úroveň, protože jsme včera vlastně byli na tom obědě, tak jsme si tady splnili nějaké věci, které jsme si splnit měli, takže máme tady další úroveň aspirace, probírat romantické hranice, což ona musí a chce. Jak vidíte, mít romantického partnera, smůla teďkom. To jsou čtvrté úrovni dovednosti romantika, ale to ona má takový pocit, že má, ona má druhou, takže to není úplně přesné. A třikrát se tulit chce. A brečí v té sprše, dívejte na to, brečí normálně v té sprše. No a s ním, co tady snídá, tak ona je přesně takový ten typ toho člověka, který bude ignorovat Patrika, takže Patrik přitom chtěl oslavit, ona řekla ne. A zároveň taky je to takový ten typ člověka, který prostě vezme a otevře si hned aplikaci u Amora, protože se pokusí nějakým způsobem tady tenhle ten srdce bol, řekněme, možná přebít někým jiným. Máme tady Marka, Richarda, Sema, Josefa, Filipa. My jsme se už viděli, podíváme se, kdo je tam dál. Ilia tady je, ok, Kyle, tam toho vlastně obojí, kompletně vlastně odpuzuje.
Caleb tady je, nevím jestli, a Manuel tady pořád stále je, nevím proč se fotí v trenkách, ale jako. A jako na zavolanou dostává SMSku od Marka a v tom SMS je prostě napsáno: a mám pro tebe úplně něco neskutečného, prosím tě, mohli bychom se dneska sejít fakt strašně, strašně brzy? Rozhodně možná v jiném případě řekla jako, víš co, necháme to třeba na jindy nebo na později, ale díky tomu, že tady s Petrikem nechce v jednom bytě být, tak říká, jo, jdeme. No a Rosie tady na Marka čeká a čeká a čeká a v ten moment přichází nějaký simík a Rosalind říká, pane, prosím vás, mě to moc mrzí, ale já tady na někoho čekám, víte? A jak jste mohli vidět, tak do toho přišla Katarína a začala tady nám toho simíka křičet, říkala, tohle byl fakt blbej nápad, ti musím teda říct. A Rosalind je úplně jako, co se to tady děje? Já tady mám totiž schůzku s jedním pánem. A Ken odpovídá, jo, máš tady schůzku s námi dvěma. A Rosalind se tak zarazí a říká, já vás ale neznám, já tady mám schůzku s Markem Riversem a vy jste? A Ken začne křičet a říká, já jsem syn Marka Riverse a už mě vážně nebaví, že vy, taková mladá holka, se táháte s mým otcem. A Rosalind říká, no tak to teda si nenechám tady na sebe takhle křičet, já se absolutně s nikým netahám. A Ken říká, no tak mi teda v tom případě vysvětlete ty vaše zprávy, které si s ním píšete. Jste vůbec normální? Víte, že on má manželku a děti, mě a sestru? A Rosalind říká, jo, to je přesně ono, prostě vy chlapi všichni vidíte nějakou zprávu, nějakou informaci a ani si na tom nezjistíte více a místo toho jdete a konfrontujete někoho, kdo s tím třeba nemá vůbec nic společného. Co přesně tam Rosalind řekla, se pravděpodobně dozvíme v některé z následujících epizod, protože my se nyní přesouváme do Tomaringu, přesněji na místo činu, ne, tam si srandu, na místo, kde nám začala série The Sims 4 Nájemní bydlení. A je tady Lilia, která aktuálně gratuluje Milesovi k tomu, že si konečně našel drahou polovičku a měli spolu svatbu. Měli svatbu a Lilia tam byla pozvaná, strašně moc si to užili, teďko je po svatbě a ona tady v podstatě přišla, aby jim pomohla balit. Ono, jestli nevíte, tak v podstatě Miles je bratránek tady od Lilie a Rosalind a oni dva, Miles a Nikola, tedy Nikola Williamsova, to je možná být její rodokmen, jsou nyní vlastně aktuálně manžele. A ona vlastně říká, hele, a vy se pak budete jako stěhovat tak strašně moc brzy, jo? A Miles říká, no, jako tady v postele není místo, kde zrovna chci jako trávit zbytek svého života. A Lilia říká, no ne. Vy dva spolu čekáte dítě, že jo? Nikola úplně říká, no víš, ono to už prostě nejde dál zatajit. Já jsem se na té svatbě opravdu, opravdu strašně moc snažila, ale teď už to jako možné není, jo? Čekáme společně s Milesem dítě a prostě tady tohle tom plísní různě pro... Víte, tak to je šílené, prostě úplně zaplísněné prostředí, prostě nelze vychovávat dítě. Ale já říká, a mohla bych si sáhnout, nevadilo by to? Ale on říká, tady vlastně Nikola vůbec ne. Ježíši Kriste, to říká, Ježíši Kriste, to je krásná interakce. A dívejte, ty dvě se opravdu spolu náramně, ale vážně náramně sedí. Lilia už je v podstatě na cestě pryč a v ten moment potkává Denzla. Pokud nevíte, tak Denzel v podstatě tady vedle bydlel vedle Lily. V momentě, kdy oni vlastně spolu tady byli, tak si spolu jakože vážně, ale vážně neseděli. I z toho důvodu mají tak špatný vztah. A v podstatě Denzel se rovnou tady rije do Lily a říká, jo, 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 tak kdo je zpátky na místě činu? Lilia, no čau, vítej, jdeš mi taky podpálit barák? A ona říká, no ty hajzle. A mě vychysle na ní vidí, já to nedělal, to prostě dělají oni sami, jo, takže já jenom komentuju, co se děje. Ona říká, víš co, Denzle, jo, přiznávám, já jsem to zapálila.
Já jsem zapálila a kvůli tomu tady tahle ta jednotka, ta hnusná, kompletně zničená jednotka, do které by nikdo nikdy neměl páchnout, byla zapálena mnou. Ale byla jsem pod účinkami nějaké té hnusné houby, která tam rostla. V životě bych to sama při svém zdravém rozumu neudělala. Logicky. Protože víš co, Denzle? Já jsem docela citlivý člověk, na rozdíl od tebe. Jsem násobně citlivější člověk než ty. Dokonce se snažím zjistit, kdo zabil Harua. A mám pocit, že mám docela dobrou stopu. A když nemám stopu, tak minimálně vím nyní, kde hledat. A Denzel najednou se zastaví a říká, ty víš, kdo zabil Harua? A Lilia říká, no nevím, ale jsem na stopě. A Denzel na to říká, hele, co kdybych ti s tím pomohl? A Lilia říká, ty, který mě nesnášíš a myslím, že pod drnem bys radši viděl mě než Harua, chceš mi pomoct s tím, abys zjistil, kdo Harua zabil. Víš to? Jo, to už horší to být nemůže, tak klidně, jo? No a Lilia s Denzlem se nacházejí tady, na tomto nádherném místě, kde je v podstatě, když se podíváme, takové, nechci říct bistro, taková venkovská jídelna, malá restaurace, řekněme. A oni jsou tady u tohohle, kde děsně řve, teda musím říct, tady zpívá karaoke. A když se tihleti dva v podstatě rozpovídali trošičku o tom, že v podstatě neví, co se s Haruem stalo, a Denzel se v ten moment jako ptá, jako, no a jaké informace ty máš, tak ona v ten moment začne vzpomínat vlastně na tátu, ona říká, no já jsem má takový asi jako zvláštní sen, já upřímně moc netuším, co přesně se stalo. Ale měla jsem velice blízké setkání se smrtí v podstatě, já vysvětlujem. Do toho tady můžete vidět, že Denzel něco objednává. Lilia opravdu, jak vidíte, dramaticky vysvětluje veškeré informace, které má, že si v podstatě myslí, že to je Patrick, protože ona měla poměr tady s Haruem a Patrick se to vlastně dozvěděl a tu stejnou noc vlastně Haru umřel. A Denzel říká, takže ty máš jenom podezření, ale jako hmatatelné důkazy aktuálně nemáš. On říká, no tak jako já jsem si myslel, že máš důkazy, že jsi s tím nešla na policii, víš, tam mě to trochu nepřekvapilo. No a Lilia se snaží navrhnout nějaké další, řekněme, možnosti, jak by mohli více zjišťovat ohledně té smrti. Nicméně musím říct, že Denzel na druhou stranu se snaží tu konverzaci spíše někde jakoby odvést, protože se tak trochu zdá, že přece na tu situaci on sice jakoby navrhl tady Lily to, aby šli spolu ven, aby spolu zjišťovali, co se stalo, ale spíše to vypadá, že prostě jednoduše chtěl být tady s Lilyou nějakou dobu o samotě, líp se s ní setkat, líp se s ní seznámit, vidíte, máme třeba spolu sdílet zájmy, jo, tak máme jako, no dívejte na to, dokonce si teďkom spolu i lépe sedí, jo. Protože nám začalo léto, tak venku je nyní opravdu nádherná teplá noc. A tudíž si myslím, že bychom měli pokračovat až v následujícím díle ohledně toho, co se tady dál na tomhletom asi oficiálním rande, nebo neoficiálním rande bude dít dál. Samozřejmě se taky vrátíme k Rosalyn a dozvíme se další informace, jak to mezi ní a Markem v realitě je. A nebo ne? Kdo ví? Nezapomeňte, že stále se můžete zúčastnit soutěže o toto úžasné rozšíření. Pokud se vám video líbilo, hoďte mi like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru. A podpořit mě i nadále můžete skrze kód ADAMMAIN v její aplikaci při nákupu jakéhokoliv dodatku do The Sims 4. Mějte se úžasně, nádherně a u dalšího dílu se na vás těším. Susu!